16. To nic zvládne, ale myslím si, že to zvládne. Zdravíme ze Santa Catarina z Itálie, kde se budou konat od 12. do 21. 12. 2019 19. zimní olympijské hry. Česká výprava má zastoupení těchto disciplín na alpské lyžování, snowboard, klasické lyžování. Držte našim sportovcům palce, aby dovezli co nejvíce medailí. Budeme vás průběžně informovat, jak si vedou naši závodníci. To má rád sportu, různý sporty. Právě co táta chtěla, aby uměla prostě postupně jsem to připravila lyžování. Ta otevřený, to tedy vkalužu pořád. Bude lepší umístění pro Prusku 2015, druhé místo bez jezdu. Mým cílem je užít teplý pískou atmosféru, ale samozřejmě chci dosáhnout, že nejví k PTD. Nijak, tam jsou žádné konkurence, to uvidíme. Mám v sobě takové jižené pocity. Nejtrénuji chtěla vyhrát, ale vím, že Elena jako vyšená je hodně dobrá lyžovka a prostě lepší tam je tu. Takže nechtěla mít tak velký odtup hraní, ale udělala proto všechno to mohla a musí být ráda medaily a patří to těla mu čokému do olympijskému týmu. Odmala mi říkali, mě dostali rodiče k lyžování, kde mě učili a říkali, že mi toho velmi dobře šlo a mě to hrozně moc bavilo, tak mě přihlásili do jednoho závodu a od té doby se tomu věnuju. Nechci se úplně moc chlubit, ale každý závod je úplně jiný. A každý v rámci počasí vždycky jako má špatnou náladu a jako se mu moc nechce někdy, ale když se člověk, největší úspěch byl v Rusku na deaflympiádě, kde jsem se dostal do kombinace na 8. místě. Jezdil jsem hodně ledovců, kde jsem poctivě trénoval a
Myslím si, že bych se jako mohl dostat do 8. místa zase mezi chlapama, kde jako v Rusku. A možná i bych se chtěl, když to půjde, bych se chtěl dostat i na bednu, ale počítám s tím, že bude velká konkurence. Nejsem spokojená, protože věděla jsem, mám na to vyhrát. Takže tu v prvním kole jsem měla vojnější vlastníčku. A pak do toho hlavám, to úplně všechny nezvládval, takže tu slipu i přikládám sama hlubě a věděla jsem, že mám na víc, ale nezvládla jsem to. Mohlo to být lepší, já jsem měl spíš tak nějak jako na jistotu, ale lepší jet na doraz a co nejrychlejší dolů. A jinak jsem fakt velice spokojený se čtvrtým místem. No, forma se rozjíždí a doufám, že to bude lepší zítra. Lyžu už od malička a vždycky jsem chtěl sám sobě něco dokázat. No tak lyžu, protože mě to baví ještě a chci si aspoň něco dokázat v tom, že třeba se dostanu nějaký místo. Moje první největší úspěch byl první místo v evropském poháru v juniorech. Chtěl bych dosáhnout nejlepší umístění, co bych já dokázal ze všech svých sil. Tahle ta okousek nevyšla a udělá jen proto všechno to jen hra. Na svahu jen tím dělá dobře, i té hlavojní těmi. Tam mě všechno vyšlo, jak mohlo, že to jen tam dělá nějakou žitu a takovský a můžu být spokojená, že oni nechtou. Ano, je to tak, já těším na obří hlám a ve hlámu taky můžu dát všechno. Každopádně budu bojovat a dělat jí záluk na to. Modlil jsem se hodně k Bohu a moc mě nevyslyšel. Ale já jsem jinak spokojený s tímhle místem zase. Nějaký brnk jsem podjel, ale dal jsem do toho všechno, nechal jsem všechno jet. Lyže čistě. Jsem ještě nabušenější než předtím. Na obřák a na slalom si víc věřím. Já tomu věřím, že to tam padne. Jako jsem spokojený, ale na toto úryvazu se dá vždycky něco zlepšit. Můj oblíbený je právě obří salon, který bude, myslím, že pozici, jestli se nepletu. Takže tam uvidím, jestli třeba ta desítka se povede. Moje pozici jsou docela jako smíšený, protože rychlostně se mi to zdálo, že jsem byl dobře. I ten vršek jakoby, do té roviny, ale potom po té rovině jsem dostával strach a už jsem nevěděl, jakoby, co mám dělat, takže ten to neměl moc natrénovaný, protože oni už to jeli 3x a já jsem to nemohl jezdit, protože jsem neměl ty DHčka, a tak jsem snažil s tím poprat a dojel jsem dostal, to jsem rád. Tenkrát jsem dělal atletiku a už jsem to dělal dlouhá léta. Po té atletice jsem chtěl zkusit nějaký nový sport a nejvíc se mi líbil snowboard cross. A díky tomu, když jsem začínal, tak mě to lákalo víc. Snowboard cross mě baví a dělám to do teďka. Můj největší úspěch bylo v roce 2013 v Rusku, bylo mistrovství světa. Získal jsem zlatou medaili ve snowboard crossu
A potom 2015, těsně před 4 lety, na deaflympiádě v Rusku, taky zlatou medailí. Moc mi to potěšilo a byl jsem rád. Teď v Itálii na deaflympiádě chci získat různé medaile. Nebudu říkat, jestli zlatou, stříbro nebo bronz. Uvidíme. Je to hrozně velká úleva. Chvílema jsem byl tak nějak trošku nervózní, ale pak jsem se z toho nějak dostal, byl jsem víc v klidu a hodně jsem si sám sobě věřil. Takže i to osvědčilo, že po té deaflympiádě, co bylo před 4 lety, tak jsem mnohem klidnější, než byl. Takže jsem velmi rád, jak to dopadlo. Ve finále ta hlava je vždycky nejtěžší. Tomáš je dobrý snowboardista, je to fajn sportovec, fajn člověk, ale první tréninky tady včera v trati byly hodně špatný. Tomáš byl hodně nervózní a říkal, že se bojí konkurentů. Tak jsem se mu snažil vysvětlit, že se konkurentů bát nemusí, že vlastně soutěží jenom sám se sebou a nějak se to nakonec podařilo a přes drobné chyby v trénincích a v závodech to nakonec sklaplo a Tomáš tu hlavu měl prostě fajn. To, co si nám trochu mi nepřálo, ale to k tomu snowboard crossu patří. Takže podmínky jsou pro všechny stejné, ale samozřejmě sluníčko by bylo veselější. Deaflympijské hry a mistrovství světa neslyšících mají svá specifika, ale my jsme se s tím naštěstí poprali, protože se měnilo počasí a my jsme si mysleli, že pojedeme v poledne a nakonec jsme jeli v půl druhý. Samozřejmě taky mělo určitý vliv na to, jak nám to pojede, ale naštěstí jsme měli fajn servis, Kuba Šimanama za skvěle a poprali jsme se s tím tak, jak to nakonec dopadlo, takže dobře. Tandem Jelínek Pazdera pokusí se o hat-trick deaflympijský. Tomáš není profesionální sportovec, Tomáš se živí ve stavebnictví, má co dělat, aby to zvládnul, je hrozně těžký do toho sportovat, zítra by měl mít malýho Adama, když to všechno dobře dopadne, bude mít rodinu. Samozřejmě na to má, může být nejlepší na světě ještě mnoho let, ale bez finanční podpory a bez toho, aniž by byl aspoň poloprofesionál, to nejde bohužel. Rychle jedu teď za svojí přítelkyní, která ten termín má rodit. Pojedu, poletím co nejrychleji za ní a tak doufám, že celý rok to budu slavit. Vlastně já lyžuju celkem odmala. Přivedli mě k tomu rodiče, protože když jsem byl malý, tak jsem zkoušel hodně sportu a lyžování vlastně zůstalo až do teďka. A baví mě to, jasně baví, jak bych to nedělal. A hlavně mám rád prostě tu rychlost pohybu, že vlastně svištím z kopce dolů, plus když takhle jako jedním, tak každý kopec je jiný, takže rád vlastně zkouším, jestli co se mi povedlo na jednom kopci, se mi povedlo taky na druhém. Prostě mám to rád. Myslím, že druhé místo v Super G, ještě když jsem jezdil v juniorech, což je dávno. A nedávno jsem byl v celkovém bodování třetí v obřím slalomu na evropském poháru. V poslední době mi nejvíc jde obří slalom, takže v obřáku bych chtěl být, řekněme, do takového 8. místa. To mě trošku ulevilo a mě opravdu kamarádilo, já jim to opravdu úplně dojetal, jako nikdy předtím hrdně má to pro mě znamenal.
jsem to první kole nebyla úplně až tak spokojená, protože nevěděla, že to kásu je tlápa a rychleji, ale i předto tak to byla dobrá jinča. Trpím nervohy to, tak byla trošku nervohy a pamatím celého týmu, ten nějak ustála a pustila si tým do druhého kola, i když jsem tam měla jen tak na mále, ale všechno nakonec dobře dopadlo. Prvním kolem, co jsem byl na pátém místě, byl jsem smutný a říkal jsem si, že to druhý kolo musím dát co nejvíc naplno. Já jsem hrozně šťastný, že jsem konečně na třetím místě a nejenom pořád 4, 4 a 5. Teď konečně zažiju skutečnou medaili, kde budu fakt šťastný a možná i brečet. Je to radost, Jury, než jsem měl. Protože já jsem to tak vzala hrozně i tak noží po těch prvních medailích. Úžasný den pro Čepky Nišování. Baví mě se prohánět v bílé krajině a hlavně mám radost pohybu na běžkách. A běžecké lyžování mě se svou technikou velmi naplňuje. A baví mě se učit technice a neustále dokonalovat. A musím za to vše poděkovat tátovi, který mě k tomu přivedl. Mým největším úspěchem bylo v Kanadě u Ottawy na skimaratonském závodě, kde jsem získal 20. místo 500 účastníků. A mým snem je získat podiové umístění, ale je zde velmi silná konkurence, tak necháme se překvapit. Tato olympiáda byla pro mě hodně těžká z hlediska přípravy, protože termín byl trošku netradiční, protože většinou olympiády bývají až na konci, nebo ne vyloženě na konci sezóny běžkařské, ale bývá to třeba únor, březen, kdy člověk už, nebo respektive sportovec má něco naježděno. Tady ještě byla druhá věc, že disciplíny byly velmi krátké, což bylo velmi intenzivní a dal by se říct, že to bylo velmi specifické z hlediska jak technické, po technické stránce, tak i té intenzity zátěže. Takže byla to pro mě taková stěžejní zkouška, ta zimní olympiáda. Tady bylo pro mě smutné to, že se mě nepodařili zrovna dobře připravit lyže. Na jeden závod teda to jsem se na druhé straně pochválil, že se mě podařili jako aspoň jednou připravit lyže. Ale celkově podmínky byly velice náročné a nejvždycky se to podaří jako dobře strefit to mazání, protože podmínky během dne se tolikrát i mění ta teplota, charakter toho sněhu, takže ono je to i někdy hodně citlivý, jak ta sklusnice na to reaguje, čím je namazaná a tak dále. Co se mě povedlo zase z hlediska toho, že jsem se po stránce technické posunul. Rád bych se zúčastnil další olympiády, jestli se podaří splnit nominační kritéria, jestli bude nějaký mistrovství světa a tak dále, to zatím je ve hvězdách všechno. Nicméně je mým snem se znovu zúčastnit na další zimní olympiádu s tím, že teda už vím, že tam se pokusím, abych měl ještě to zázemí trošku více jakoby na lepší úrovni, aby se dopadlo mazání běžek a celkově ta připravenost byla více pohodovější, nebo respektive klidnější a mít čistější hlavu, že se to nějak podařilo. Klišování mě přivedli mý rodiče,
protože vylítala v Hrahově na kopci a kamarádi mi závodili, tak to bylo jako první dole u vleku. A pak jsem začala závodit a vyhrávat poháry a to mě bavilo a je to do dne. Můj největší úspěch je 5 zlatých medailí z olympiády v Rusku. Nechci říkat všechny obhájit 5 zlatých medailí, protože v lyžování může stát cokoliv, ale ráda bych tady chtěla říkat 5 medailí. Nebyla jen tolik nervózní na startu, ale ty podmínky, jaké byly, tak mi úplně nevyhovovaly, protože já mám radši, když je tvrdo na hlavom a pak to umím hezky rozjet a tady hrozně požila a nedokázala jim tím nic moc udělat, ale dělala jim to toho maximum a točila to na cimpro. Možná tam prvním kola jim to měla trošku víc napálit, ale to byla taky trošku nejita, protože jsem nechtěla zbytečně vypadnout nebo udělat šipu a všechno je to odmělo od prvního kola. Teď jsem trošku naštvaná sama na sebe, ale to největší zlato mám v celém tom týmu a mých prvních lidech a to už jsem jim rajný nevyrovnal. Jsem dal špicára v poslední bráně a jsem hrozně spěchal moc do cíle, no. A tak trošku jsem byl zklamaný, ale můžu být rád, že jsem chytil za tu bronz a jsem celkově spokojený. Šachy mě hodně baví, naučil jsem se jako malej kluk a hned mě chytli. Pak přišly první úspěchy a to samozřejmě pozbudilo a od té doby prostě mě to hodně baví. V rámci neslyšících asi druhé místo na mistrovství světa v Jerevanu a dost se mi taky líbilo v Lundu ve Švédsku na mistrovství Evropy, taky druhé místo. No a pak to byla účast na olympiádě v Slyšicích, kde jsem hrál za družstvo organizace neslyšících ICCD a tam prostě jsem se potkal s mnoha hvězdama světového šachu a taky to považuji celkem za úspěch. Musím se upřímně přiznat, že zatím nevím, je to, šachy jsou prvním rokem na defimpiádě, takže nemám úplně představu, co mě tu čeká, ale rád bych bojoval o přední umístění a když to vyjde, tak nějakou medaili.